Ça ne va pas se faire. Ça ne va pas. Puis de là, hier soir. Tu mi dáš pokoj, kámo. A ve mně zase divné, no tak. Ale když jsme ho měli skoro. Měli, do mě ultnul, zase tam dal to péčko poslední. On hrá vždycky, když použiju stun, ale on wow. Ví, že to... A už je tady zase. A zase udělá To je tady někde ten Lysen, která ten Mumbe toho dělá. Tam. Tak mi to ty, jsi fakt idiot, retard, za tohle máš report, kámo, viděl jsi ten auto? Cože? Ty jsi fakt retardovaný, jsi rád, že máš kill, nebo co jako? Máš kill, ale krebe. Fakt má cheaty, kámo. Vždycky, když mu dám Včko, nebo Včko, nebo jakýkoliv spell, co mu... Neser se s ním. Cože? Abych to viděl a moc... Ty jsi nedal za smutinu, krabe, ty jsi tak bad. Já jsem ji neměl, no jasně. Víc jsem castil kvéčko. Hej, já si nepěkal, že budu na spavnu akorát. You voted yes. Jak jsi bouk. Ty jsi to skončili. To dělá ta botlinka, nebo to dělá ten pro posraný. Ta botlinka, jo. Jaký to? Já jsem co se stalo? Já jsem se koukal na skleničku a zase jsem mrtvej. Já jsem nevyběhl ze spavnu, nebo jo? Já jsem si nevšiml toho, že bych vyběhl ze spavnu. No 4.15. Dobrý. 4.15. To je píza. Co to je za...